All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces. Ještě předtím, než video začne, tak bych chtěl jenom říct, že tohle video bylo jakoby z mých vzpomínek, takže pokud tam o někom řeknu to, co neřekl v ten daný den, kdy se stal ten příběh, tak na mě nepodávejte soudní žádnou oznámení a taky se omlouvám, že jsem nenahrál úvod videa, takže příběh pokračuje, nebo to video je až od 20. vteřiny toho videa, kde už prostě vám říkám, o čem ten příběh je, takhle ze začátku. Za to se moc omlouvám a užijte si video. Dneska bych vám tady chtěl povědět jeden příběh, který se skutečně stal. Už si ho přesně nepamatuji, ale řeknu vám to tady asi tak, jak si to pamatuju. Zhruba, takže určitě to nebude úplně 100%, takže prosím mě nežalujte za to, že jsem o někom napsal to, nebo řekl tady v tomhle videu, to, co doopravdy řekl. Ano, píš to asi tak, jak já si to pamatuju, jo? Takže děkuji. To bylo upozornění na naše videa a můžeme jít na příběh. Ještě předtím vám řeknu, o co tady půjde. Je to o tom, že, to myslím, že jsem chodil tak do třetí třídy a někdo mě údajně obvinil z toho, že jsem ukradl jednomu klukovi, jeho jméno se nedozvíte, jenom alias, že jsem mu ukradl flašku za asi 800 korun. Samozřejmě to nebyla pravda, všechno se vysvětlilo a samozřejmě začátku z toho byl strašný. Jo, všechno tohleto, on je ten zloděj. Jo, všechno tohleto a nakonec zjistil, že vlastně to byl celý úplně vymyšlený. Rozkecání, natahujeme to na 2 minuty, necelý vlastně, minuta 4, a to je jedno, můžeme jít na to. A nebudu vám tady dávat žádný pauzy, jo, nic, přečtu vám celý příběh a pak nakonec se vám řeknu to vyjádření moje konečný. Tak, můžeme jít na to. Mám tady takový text, abych si to zapamatoval, jakož má to 420 slov, 24 řádků, mám to, píšu to 11, velikosti 11, mám to, takže je to 24 řádků, nevím, jak dlouho to bude trvat, snad do 10 minut to stihnem, ale můžeme jít na to. Jednoho krásného dne jsem šel, jako každý všední den, do školy. Moc jsem se těšil, ale to jsem ještě nevěděl, co mě čeká ve škole. Hned po vstupu do školy se mě ředitelka zeptala, jestli náhodou něco nevím o té ukradené flašce. Já jsem řekl ne. A právě tímto slovem mě čekalo 3denní peklo na zemi. A to doslova. Ředitelka se velmi udivila a povídá, jestli neřekneš pravdu, do třídního učitele zakrádeš. Toho jsem se nejvíce obával. Po tomto asi 10minutovém rozhovoru mě ředitelka nechala konečně jít do třídy. Vůbec jsem nevěděl, co si o tom všem má myslet. Tato komunikace mezi mnou a ředitelkou se udála ještě po vyučování. Opět jsem mluvil, a to se moc často neděje, pravdu. Ale neměl jsem nikoho, kdo by se mě prozatím zastal. Ředitelka tvrdila, že mi celá třída viděla, jak tomu klukovi prozatím budeme říkat Adam. Adamovi kradeš flašku asi za 800 korun. Tento odpolední rozhovor se protáhl asi na 10 minut. Doma jsem samozřejmě ovšem řekl. Ale po zbytek dní mi to nebylo nic platné. Mamka hned druhý den zašla do školy. A to bylo to nejhorší. Připadalo mi, že se mamka na chvíli připojila na stranu ředitelky. To znamená, jako, že by byla s tou ředitelkou proti mě, jo? Kdo by to nechápal. Ale já radši mlčel. Začala. Tentokrát už jen ředitelka. Do mě valit, že to nahlásí policii a podobné kicy. Já jsem na tom byl opět sám, jelikož mamka ještě moc nevěděla, o co jde. Musel jsem vytáhnout svoji největší zbraň. Proč jsem se rozbrčel? Geniální. Ředitelka celá mimo mě nakonec pustila do třídy. Odpoledne mě zase vyslýchala opět s mamkou, kterou si osobně zavolala do školy. To už se bránila i mamka, protože přišlo divné, že bych jen tak kradl flašku. Šli jsme tedy domů, jenže já měl deprese. Deprese z toho, co mě čeká následující den ve škole. Jestli dostane naše rodina pokutu, nebo jestli dostanu důtku. Nevěděl jsem, co se děje. Následující den, díky bohu, skončilo to peklo. Přišel jsem do školy, ředitelka přiběhla ke vchodu a já začal tušit, že to asi nedopadne úplně dobře. Když přišla ke mně, řekla přibližně toto. Vojto, velice se ti omlouvám za to, že jsem ti obvinila z té krádeže. A já v tu chvíli ani radosti nevěděl, co říct.
a všechno pokračovalo dále v poklidném režimu. Já doufám, že se na tenhle příběh líbil, a ještě, pardon, zapomněl jsem to vyjádření. No, asi pokud je tady někdo mezi váma, kdo to stále nechápe, tak prostě ředitelka si myslela, že někdo z mé třídy přišel nahlásit krádež na moje jméno, že jsem ukradl tomu klukovi, kterého jste slyšeli, tomu Adamovi, flašku za 800 korun. Samozřejmě to nebyla pravda, že jo, vysvětlilo se to tak, že ona na to nějak přišla sama. Co když vlastně někdo nic neříkal, co když je vlastně nevinnej, Nakonec se to teda vysvětlilo, ona to vysvětlila, omluvila se, nebylo z toho žádný velký drama, nebylo žádná omluva celoškolní, jo, pokračoval se dál. Takhle to končilo. Mám prostě ještě jeden příběh, který už dneska nestihneme, už natačím 8 minut. Pane bože, já se s vámi pro tohle video loučím, pokud chcete další příběh, dejte 5 lajků, bude další příběh. To je asi vše, já můžu jít a zatím. Zatím se teda mějte, já můžu jít a zatím zdarec.